doufám, že to nebude ostuda hlavně teda, protože když tam jsem já, tak by to mohlo být a já doufám, že to obletí celý svět a Viktorka bude plně zase ve hvězdách a my uděláme titul společně a bude top top. Petře, jak dlouho ty pernamentkář, co si tomu říkal, tomu příběhu? No, skvělý příběh, viděli jsme emoce a dobře to dopadlo, což my teda víme a těším se na další tři díly. To, že se to líbí mně, nebo štábu, anebo vám, lidem, který tu pracujete, nebo hráčům, který tam hrajou hlavní roli, to je většinou přirozený, to se lidem líbí i svatební video, ale že se to pak líbí nezaujatým lidem a mají takovou emoci, že třeba zatleskají v průběhu, tak to je ten nejhezčí pocit, co si jako režisér můžeš odnést.